Takže zdravím další diváky, toho, koho by to mohlo zajímat. Momentálně se nacházíme u malé vodní elektrárny. Patří zase mému kamarádovi jako ta ve Zlaté Koruně. Tohle to už je teda vývod přímo z té elektrárny. A my se půjdeme podívat dovnitř, jo. Budeme jenom v té horní části, tady dolů se nikam jít nedá, tam je to celý tak nějak jako zaplavený, kde funguje Francisova turbína, je teda horizontální, je to taková turbína, která má tvar flašky, jo, že nahoře je širší, dole užší a vlastně ta voda tam teče horem, roztáčí lopatky na té turbíně a spodem jde pryč, jo, tady odsaď. A my se teda jukneme dovnitř, ono tam trošku rambajc, proto já tady tyhle ty věci povídám venku, jinak ta turbína má zhruba metrový průměr, je to hlavní těleso z nerezu a má litěný lopatky, 24 lopatek by tam mělo být. Jo, je to z roku, nebo někde kolem 90. roku se to kolaudovalo, jo, 1990, takže už je to starší stavba funkční. Vůbec není tak výkonná, jako byla ta ve Zlaté Koruně. Koukneme dovnitř teda. Jo, tady už bude rambajs, nevím, co bude slyšet a nebude, doufám, že něco ještě, jo. Takže tohle budějovická firma, která kdysi vyráběla tu turbínu, jinak ta turbína, která je tady dole pod tím kolem, tak je 100 let, nebo kecám, 120 let stará, jo, zhruba z roku 1903. Ona tam bohužel není vidět, jak jsem říkal, je to zaplavený celý, tamhle dole prostě ta turbína je. Tam je k ní převedená ta voda, která jde skrz ní potom dolů, jo, je to vlastně založený na velkým vejškovým rozdílu, jo, když kouknete, kde je tady ta hladina, kde byla venku. A vlastně ta turbína žene tady tu hřídel a krásně přes kola s klínovejma řemenama přes převod se to žene tamhle do generátoru. K tomu se teď přesunu, jinak tohle je normálně zavřený, jo, teď to máme otevřený, jenom aby tam bylo vidět. Takže tady je samotný generátor, v podstatě je to elektromotor, jo, který nějakým způsobem vyrábí proud. Tenhle by měl být někde o výkonu 26 kW maximálním. Jo, takhle ty řemeny tady jsou 4, na tom druhém kole je jich 5. Říkal kamarád, že vydrží 2 roky i díl, že se ta kvalita těch řemenů postupně jakoby zlepšila. A jedna sada těch řemenů stojí zhruba 4000 korun. Jo, tamhle má připravený už náhradní, až budou potřeba vyměnit. A není to o tom, že by ten řemen prasknul, ale on spíš se jakoby napraskne a pak je to slyšet na tom zvuku. Takže to je signál, že je potřeba vyměnit a mění se vždycky celý ten set, jo, protože když by se dal jeden novej a nějaký by byl starý, tak zase by ten novej byl mnohem víc namáhaný, protože by byl pevnější a vlastně by to táhnul jenom on. Jo, jinak zajímavost ještě tady k té řídeli, jo, říkal, že zhruba před 15 lety ji opravovali. Ona je asi 4,5 metru dlouhá. Takže se tahne ven tamhle světlíkem. Normálně je řáb zvenku a musí ta řídel jít takhle celá ven. Jo, jinak tady moc velká hloubka není. Jo, že mám 4,5 metru. Ono to jde skrz tu turbínu až dolů. Ale určitě bych tam teda skákat nechtěl. Jo, tady samozřejmě nějaký ovládání, tady se můžeme kouknout i momentálně, jak to vyrábí. Jo, takže výkonově teď nějaký 90 kW, teda pardon, 19 kW. Jo, což je říkal takový docela standard, že kolem té 20 se to drží, podle toho, kolik je teď vody. Jo, má tady nějaký samozřejmě dohled přes internet, jo, kamery, tyhle ty věci, aby viděl, jak to všechno funguje. Dřív to tak jednoduchý nebylo. A musel to kolikrát prostě každý den jezdit kontrolovat a podobně. Dneska už to má postavený tak, že pokud je nějaká závada, já to přeskočím. Hop. Pokud je nějaká závada, tak už se to umí automaticky samo vypnout. Tohle to je vlastně systém zavírání té turbíny, kdy se vlastně uzavře a nějakým způsobem přestane vyrábět. Jo, dřív to byl problém, hlavně když třeba došlo k výpadku elektřiny, tak se to muselo jakoby vypínat. Dneska se to musí vypnout taky, ale už to umí automaticky. Jo, že tady je elektromotor normálně na 12 V a ve chvíli, kdy to přestane mít síť, že to není přifázovaný do sítě, tamhle je baterka ještě, jo, 12 V normálně z auta,
tak jakmile je ta síť odpojená, tak ta baterka se sepne přes čidlo, přes ten elektromotor a normálně to uzavře ten přívod té vody a tu elektrárnu to odstaví, vypne. Jo, jinak tenkrát to budovalo z toho, co bylo kruce, takže třeba i tady ten spodní kus, tak by měl být normálně náprava z Tatrovky, jo, starý, takže dneska, když do toho schání díly, tak už je to i veselý, jo, že prostě schání díly na veterány. Takhle je pohled ven, je vidět opravdu ten vejškový rozdíl, jo. Koukněte, kde ta voda prostě je dole a přitom my jsme tady nahoře, jo, tady když to vezmu, tak je to dobře metra půl a tamhle to bude nějakých 5, jo, což by tak odpovídalo. Jinak ta turbína funguje tak, že prostě ze zhora ta voda přiteče, přes tu turbínu prožene, přes ty lopatky roztočí ty lopatky, což vlastně přes to kolo žene prostě ten motor, jo. Nic složitýho vůbec, jo, vůbec se to nedá srovnávat s tou turbínou, nebo s těma turbínama, co jsme měli v té elektrárně u té Zlaté koruny. Jo, tady je ta baterka, jak jsem říkal, která potom zajistí to odepnutí, jo, samozřejmě má tady různý dozor ještě, dneska už přes to GSM-ko a přes internet. Koukneme se ještě ven, jak to vypadá tam, no, jinak tady je to prostě starší stavba, jinak ta řeka tohle je Malše, jo, tam ve Zlaté koruně to byla Vltava a tohle to je řeka Malše. Tak momentálně probíhá čištění náhonu, protože mě to nenamotá, jo, koukněte, tímhletím způsobem to teďkon vytahuje bordel. Něco podobného bylo u té Zlaté koruny, tam byly takové ty dvě lopatky, tak tady je to takhle trošku jinak. No to vypadá teda mnohem, mnohem hůř, ale zrovna říkal, že jako vymyšlený je to tady chytřejc, protože to automaticky ten bordel dává pryč, jenom když je to potřeba. Jo, on to teďkom pustil, jsme to viděli. Zase nevýhoda je taková, že ten bordel to háže sem a tady odsaď se vlastně musí takhle ručo už dát pryč, jo, tomu, že to trošku složitější, tam ty lopatky byly jaký snažší, ty to hnali do toho slepýho náhonu a odplavilo se to zase dál. Tady on bohužel musí ručně všechno tohle dělat, jo, takže co hodíte do řeky, do Malše, tak bohužel připlave sem k němu. Jo, a nějakým způsobem takhle se to tady vytahuje z toho náhonu. Jinak tohle jsou teda ty jemný česla, jo, který berou takový ty menší nečistoty. Támhle jsou hrubý česla, tam já ještě dojdu. Tohle to slouží k uzávěru vody, jo, toho přítoku. Když se na tom chce zase pracovat, dělat nějaká údržba, tak se to sepne, sjede to dolů. Není to teda úplně vodotěsný, protože samozřejmě je to dřevo, ale už se tam s ním potom nechá pracovat. Támhle jak je ta roura, tak podobná roura je i tady. A to jsou roury, v kterých jsou právě čidla, na to, který dokážu jako rozeznat, že tady je ten bordel, jo? Že to je prostě zanesený. Tady to je vlastně za těma česlama a tady to je před těma česlama. Roura s tím čidlem a ono to dokáže poznat, když tady je prostě hladina vejš a tamhle níž. Jo, mělo by být stejně, že jo? Ale když je tady vejš a tamhle níž, tak to pozná, že je to tady zanesený a automaticky se právě spustí tady to čištění. Jo, jinak to má na stanici pouští třeba jednou za půl dne, ještě navíc, ale prostě když je tam ten rozdíl těch hladin, tak se to pustí automaticky, aby to opucovalo a ten přítok zůstal čistý. Jo, on je to poměrně složitý s tou vodou, ta práce celkově, protože samozřejmě nesmí být ten přítok zase tak velký, aby klesla voda přes ten jez. Jo, pořád musí být, že přes ten jez prostě teče a když by netekla, tak je problém, že jsou za to velký pokuty od povodí. Takže vždycky minimálně 2 cm vody musíte přes jez. A na základě toho se právě řídí i ten průtok tady tou elektrárnou, tou turbínou. Jo, už jsou to právě tyhle ty čidla, no, tamhle další na tom přítoku, to si ještě ukážeme. A to jakoby predikuje, kolik je ta hladina a když třeba vidí, že to rychle klesá, tak ono už to automaticky začne přizavírat. Jo, už je to dneska docela pošéfovaný. Dřív se to fakt všechno muselo hlídat několikrát denně, klidně sem jezdit. Dneska už je to takhle jednodušší. Jo, výkonově jste viděli 20 kW, taky za hodinu není žádná hitparáda, je to opravdu taková menší elektrárnička, ale funguje a věřím tomu, že by taky každý chtěl mít doma. Jo, jinak co jsem tady koukal, jsou tady všude šupiny od ryb, tak jsem se ptal, co se děje, no a on říkal, že sem připlavávají různě ryby, koukněte tady ploutvičky, všude to tady je, jo, a to jsou taky ploutve, to jsou všechno zbytky ryb. Jo, třeba zdechlin, prostě, který sem připlavou a
různá zvěř se tady na tom živí, jo. Říkal jsem, chodí hodně kočky. Věřím tomu, že sem budou chodit i nějaký další potvory, který to žerou. A pěkně tady mají papání zadarmo, jo. Koukněte, tady je taky vidět ty šupiny, to stříbrný. Takže přesně takhle to sem vytáhne nějakou tu mrtvou rybu. Tak šup, hned přiběhne nějaký potvorák a tu rybu tady sežere. Kouknem se teda tam. Jinak říkal, že se dost často opotřebovávají ještě tyhle ty řetězy. Jo, že bohužel, jak je to řetěz, tak prostě nějakým způsobem to pracuje. Koukám, tady má lanko na rybu i s háčkem. Tam? No. Ty se nechytí. Takže tady se opravdu sebere asi úplně všechno. Já jdu teda k tomu, k těm hrubým čestům, k tomu náhonu. Jo, zase samozřejmě musí to být hlídaný. Kamery, světla, protože dneska víte, jak je to. Ta doba je taková, že lidi ne každému něco přejou. Jo, ale vidět, že ten náhon už je taky staršího data. Naštěstí zatím všechno drží. Říkal, že asi před rokem, před dvouma měnil beton u té turbíny. Tam, že prostě museli ze zdola to rozebrat a ten beton nějakým způsobem vyměnit. A teď se teda blížíme k těm hrubým česlům tady, k tomu náhonu. A ty vypadají teda takhle. Je to něco podobného, jako to bylo tam u té zlaté koruny. Já dojdu až sem, abych tam nespad. Takže hrubý česla, jo, to jsou zase tyhle ty tyče, jakoby, ty chytnou největší velký klacky a podobně. Jo, ono dost by mělo zvládnout tady, ta, tady ten trám, jo, že to, co sem připlave, tak by to mělo svést tamhle. Je to i vidět, jo, že tam ty klacky jsou, takže tudy pěkně pryč. Samozřejmě něco přejde, jo, když je víc vody a podobně, tak to přijde sem na ty hrubý česla, takže to musí taky ručo. No a potom to jde dál teda tam na ty jemný, jo, a tady, tamhle je ta roura, zase k ní dojdu, když tak, takže tam nespadnu. Tak, je, to je studený. Takže tady ta roura, tam je vidět i vodoměrná laď zatím, jo, tak podle toho se odečítá právě ta hladina. A když by ta voda klesla tak, že by netekla přes ten jez, tak jak má tect, tak prostě automaticky dojde k tomu uzavření. Jo? Takže dneska už to hlídá tady ta elektronika. Je to mnohem, mnohem lepší, než to bývalo dřív. Jo, tamhle je taky ta vodoměrná laď, takže tam je krásně vidět, jaká je ta hladina. Jo, jinak říkal, ten přítok není nějak extra hluboký, jo? Že někde kolem metru. A v podstatě fakt potom tam to jde dolů, bohužel nevím kolik, ale ještě ta tyč má 4,5 metru nebo tak řídel, tak věřím tomu, že to bude někde kolem třeba 3, 3,5 metru výškový rozdíl, ne-li víc, což by tomu odpovídalo. A to vlastně ten průtok té vody, takový ten potlak vlastně, kdy to teče dolů, tak to vyrábí tu energii a to dělá ten výkon. Jinak teda tohle všechno se opravdu nechá ovládat na dálku. Jo, že on tam má přes tu GSM bránu, případně přes ten internet, když tady je horší signál, tak to může na dálku vypnout, jo, zadá pokyny, on se dozví, jestli je to tady v pořádku všechno, jestli jsou ty hladiny sedí, jo, jestli to tady není ucpaný, zaseklý a podobně. Jinak průtok té turbíny je 1000 litrů za vteřinu, to znamená jeden kubík, jo, 1000 litrů, metr krát metr vody, za vteřinu tou turbínou proletí a samozřejmě čím víc vody tudy proteče, tím ta turbína vyrábí víc. Další věc je, že tohle je takový systém, který může fungovat, i když to dává třeba 1-2 kW, jo? To znamená málo vody, což říkal, že přes léto klidně třeba 3 měsíce je té vody tak málo, že nevyrábí vůbec nic. Jo, protože prostě teče málo, je sucho, teď naštěstí říkal, že už 2 roky je to docela dobrý, že už teče, no ale je dobrý to teda opravdu, že to umí vyrobit tu elektriku i v, ne v tom nominálu, kolem těch 24-20 kW, ale opravdu ty 2-3 kW to zužitkuje. Jo, jinak tady je vidět, jak to teče rychle ta voda, zbytečně, bylo by dobrý ještě do budoucna, říkal kamarád, že by to chtěli upravit, dát tu turbínu ještě odrobet níž, tím by se mohl zvednout výkon potenciální a ta voda by tady potom tekla pomalejc, jo? Že by to byla jakoby níž ta hladina a nebyl by tady takový spád, že ta voda teče tak rychle pryč. Takže takhle nějak to vypadá z
jsme si povídali vevnitř venku. Jinak ještě jsem zapomněl zmínit, tamhle to kolo, to slouží právě k utahování těch řemenů, jo, jakoby ke štelování do pnutí. A tady ten generátor, ten motor má jenom 750 otáček, ono to nevypadá, vypadá, se točí hrozně moc, ale to je právě, jak je to zpřevodovaný do pomala, 750 otáček pouze, jo, aby se netočil tak moc. Ono je to všechno o tom, aby to vydrželo dlouhou dobu. Jo, teď jsme třeba na 20, už to zase kleslo, bylo tam 20 kW před chviličkou. Jo, tady je to hladinový čidlo právě. A třeba se 20, jo, a ono to neustále koriguje, ono to čidlo tady to ukazuje po centimetrech, ale jinak to umí i po milimetrech, jo, takže opravdu furt to nějakým způsobem koriguje tamhle to kolečko, vždycky jednou za čas se hejbne, jo, že přivotevře, přizavře, aby právě nějakým způsobem to hlídalo tu hladinu a aby to fungovalo všechno tak, jak má. Takže takhle menší elektrárna, samozřejmě ne, každý se sem zase dostane. Kdyby vás něco zajímalo, písněte do komentu, když budeme vědět, dáme info, když tak se doptáme. Jo, jinak opravdu, jak jsem říkal na začátku, turbína 120 let stará, jo, a tady to vlastně už nějakých kolik, 33 let jede. A v podstatě to ten člověk, který to stavil, tak to vybudoval celý sám a z těch dostupných věcí, které tenkrát byly, dneska už by to bylo taky úplně jinak, jo, ta turbína je třeba prý odněkaď od Hluboký, jo, kde se válela v bahně, prostě takhle stará. A jsou to takový zajímavý věci, které se tady člověk k tomu dozví a i o tom, jak to vlastně celý funguje. Tak jo, doufám, že vás to bavilo. Mějte se a zase příště.